Takže ahoj lidi, já vás vítám u našeho dalšího dílu ze hry Boom Beach. Tentokrát už to je druhý díl a nebudeme to obkecávat a vrhneme se na to. Tak, můžeme si tu něco postavit. Bych postavil třeba... tak. Wood storage. Postavíme třeba někde tu. Výborně. My jsme level 3, tak já si myslím, že bychom mohli zkusit zaútočit na Sniper Bros. OK. OK, to jsem trošku nevychytal. Tady to bude trošku těžší. No, zemřel. Nevadí. Zemřel nám celkem drahý trop. To nevadí. I každopádně jsme to vyhráli. Což je dobré. Dobře, můžete vidět, že už tu máme dost čtyřek. Tak, jdeme zpátky na svou základnu. Teda musíme dodělat takhle. A... teďka nevím, přemýšlím. Třeba hodí tohodle, asi jo, no. No, já bych tu loď upgradenul. No, výborně. A tu loď bych třeba upgradenul. Ten jeden krystal to dáme hned. Máme tam jednoho toho tropa. Počkat, no. Dáme to takhle, dáme tam 6 těchhle. Tak bych možná Sniper Tower bych upgradenul. Každopádně můžeme postavit něco nového. Tak postavíme třeba tu rezidenci. Ještě nemůžeme. Aha. Budeme ještě. Budu tak naskladat to nejvíc k sobě. Tak. Teď si počkáme na ty tropy a mezi tím vlastně nic neuděláme, no. Takže budeme muset asi chvíli počkat. Ale každopádně si tak můžeme rozvrhnout, kam bychom to mohli udělat. A nebo si odkryjeme mapu. 400 šedé. Ale za těch 800 to má to cenu. Má. O, čestka. 7 diamantů. Výborně. Do videa to přeskočíme, ať můžeme hrát. Tady pojedeme. To bude easy. For free money.
Mini, výborný. To je dobré útočit do toho kanónu, protože on zas... A je dobré mít hodně těchhle, protože oni je jich víc a oni dohromady působí větší damage než ten jeden. Každopádně jsme to vyhráli, což je výborné. A ztratili jsme 2. Škoda. Jdem zpátky. A ty 2 si na té lodi doplníme. Ale bych vyupgradeoval tohle, ale na to nemám. Ten radar, v čem on mi jakože pomáhá. On mi jakože odkryje více toho, jo. Gold storage. Spíš tohle. Určitě. Máme dřeva nastavení. Tu přeskočíme to a... Ještě můžeme se podívat. Valut. Nic, nevadí. Máme někdy něco přijatelného. Sniper Bros. Nevím, jestli mi to zrovna chce. Red Nest. Dobře. Zkusíme to. Uvidíme. Tak a jdem. Podnož jeden za druhým pěkně. Zas ty sudy. Už mi chcípli 2. A ty miny za chvíli stejně všechny vybuchnou. Výborně. Takže tady jsme neměli moc velký problém. Každopádně ano, díky. Výbuchové, lepší by to bylo na jedné lodi. Každopádně možná bychom mohli zkusit ještě ten Sniper Bros. A to bude už asi poslední, co v tomto videu dáme. Určitě budu muset hodit 2 rakety. Ne-li víc, protože... určitě. Protože tady tohle to už je dost těžké. Výborně, a máme to. Výborný meč. Můžeme jít rovnou do hlavní budovy. Výborně. Takže Sniper Bros jsme zničili, dostali jsme peníze. A můžeme si jít zpátky dobít armádu. Můžeme otevřít ještě čestku, výborně. Dobře. Vezmeme si ty diamanty, ty potřebujeme nejvíc. A každopádně poslední, co už asi uděláme, tak jenom vezmeme a changeneme tropy za tohoto borce. Tak jo, já doufám, že se vám druhý díl z Clash of Clans líbil a já se s váma loučím, ahoj.